Bienvenue à Maison Lancôme. Tudíž vítejte u nás v Lancôme Beauty Institutu. Já bych vás dneska velice ráda naučila krásný denní make-up a la Pařížanka. Takže před samotným líčením si nanesu krásnou hydratační bázi La Base Hydra Glow. A mi na celý obličej bude udržovat stále make-up krásný, hebký, mírně se perletí a leskne, ale krásně se vstřebá. A nyní použiju náš báječný a krásný make-up Miracle Cushion. Otevřu plastové víčko, naberu malé množství make-upu a tahama tento produkt nanáším na obličej. Bude v tenké vrstvě. Tak. A vynechali jsme si partii kolem očí. Proč? Protože tam použijeme Tan Miracle, korektor pod oči. A krásně si schováme, v tomto případě docela neviditelný kruhy pod očima. Po nanesení korektoru a následném vklepání do očního okolí je potřebné ho přepudrovat, protože se nám krásně takto sleje. Přepudrujeme transparentním, sypkým pudrem. Tak a teď jsme zachráněni a vydrží nám to celý den. Musíme dát tento korektor ještě i přes horní víčko a také přepudrujeme. Jemně zvýrazníme tváře, tvářenkou Blush Subtil. Teď v rámci denního líčení si lehce pročešeme a upravíme obočí a eventuálně doplníme chybějící chloupky. Teď už bych jenom Magdě nanesla hezkou vrstvu řasenky Grandiose. A protože Magda je naličena na den, tak bych dala už jenom krásný lesk Lip Lover. Doufám, že se vám tento díl líbil. Naučili jste se krásný denní make-up, trvalo to asi tak minutu a taky vám to bude takto slušet. Ahoj!